Tak, živo lidi, já jsem Creep a vítám vás u videa, ve kterém si potvrdíme, že youtuber, který hrál nejednou Princes Persie, má mnohem větší potenciál vyhrát v šermířském zápase než Olympionik. Já myslím, že chvilka tréninku to spraví. Souhlasím. Jo. Jo. Zdravíčko přátelé, vítám vás na kanále Českého olympijského týmu u série videí o šermu. Mé jméno je Martin Hložek, na internetu vystupuji jako Creep. A přiznám se, že o šermu toho moc nevím, ale jsem tady s člověkem, který toho o šermu ví víc než dost. Představuji vám Jiřího Berana, českého olympijského šermíře. A jak jsi se k šermu vlastně dostal? Ahoj Martine, já jsem se k šermu dostal jednoduše. Můj táta šermoval a jako malej jsem se furt motal kolem planče, což je takový ten náš koberec kovovej. Aha, takže jak dlouho celkem už šermuješ? Může se to říct na hlas? Já nevím, můžeme? Tak 30 let. Ty bláho, tak to je spousta zkušeností. A proč si myslíš, že by se šerm měl vyzkoušet? Proč by člověk měl vyzkoušet šerm? Já myslím, že by to měl zkusit každý člověk, jak malej, tak starý, protože dá to úplně jinou perspektivu. Nadát někdo si třeba nadá jenom tu masku a úplně se změní. Ne, prostě se v něm zbudí ten bojový duch a něco jiného může se předvíst a může být chvíli někým jiným. Jakým způsobem se vlastně odlišuje šerm od těch ostatních sportů? No určitě to bude třeba i rychlostí, když každý sport je trochu jako rychlej. Tak tohle je druhý nejrychlejší olympijský sport hned po střelbě. Což je jako zajímavý a hlavně to snoubí prostě tu rychlost, preciznost. A každý se říká, oni tam udělají nějaký šup, šup, šup a nejenom zásah a nikdo neví, co se děje. Ale na splněném záběru je vidět právě ta koordinace, fyzická náročnost, psychická náročnost. No a nenadarmo stojíme právě tady jako v té historické části, kde prostě ten sport má krásný historický kořeny a my to posouváme dál, jsme ty moderní rytíři, který tady budou dál. Uvidíme, jak to bude vypadat a s čím se bude šermovat za další 200 let. Chceš mi říct, že i já se můžu stát moderním rytířem? To je jasná věc. Sportovní šerm je úplně pro každýho, v jakýmkoliv věku. A já si myslím, že to je super vyzkoušet a dáme si nějakou koordinaci, naučím tě dělat do terče, do trenéra, zašermuj se i se mnou a třeba i s nějakýma dalšíma reprezentantama. No tak bychom měli jít, abychom to všechno stihli, ne? No já se nemůžu dočkat a vy přátelé sledujte dál, protože v dalších videích uvidíte mé šermířské úspěchy a faily. Ty asi spíš, ale určitě se máte na co těšit, takže sledujte dál.